Ve dnech 1. až 22. května se odehrál v Lysé nad Labem a jejím okolí třetí ročník festivalu Lysá klasika. U této velké hudební události jsme nemohli chybět a proto vám přinášíme tuto rekapitulaci tohoto festivalu. Obzvláštněním letošní dramaturgie byla mimo jiné i skutečnost, že festival své posluchače vzal na různá místa v okolí Lysé nad Labem. Zahajovací prvomájový koncert v kostele narození svatého Jana Křtitele patřil hoboistovi Vilému Veverkovi a harfenistce Kateřině Englichové a jmenoval se jak jinak než Byl lásky čas. Už druhé festivalové zastavení vzalo jeho návštěvníky mimo katastr obce Lysá nad Labem, konkrétně do nádherně zrekonstruovaného kulturního domu v Milovicích, kde v rámci koncertu s názvem Svěcení jara publikum přivítal Jaroslav Svěcený v doprovodu klavíristky Lucie Karlové. Velikou raritou tohoto koncertu byly v Lysé nad Labem nalezené housle z počátku 18. století, jenž prošly citlivou rekonstrukcí a jejíž velmi zajímavý příběh i zvuk Jaroslav Svěcený předvedl divákům v rámci tohoto představení. Třetí koncertní zastavení bylo v evangelickém kostele, který hostil duo Plaisirs de Musique a jejich autentickou renesanční hudbu, kterou do Lysé nad Labem přijeli představit Marta Kratochvílová a pan Jan Čižmář. V Polabském národopisném muzeu v Přerově nad Labem vystoupili skvělý ensemble Frizanté s jejich vokální hudbou v představení s názvem Staré a nové madrigaly. Lidová hudba se tak v podání souboru krásně rýmovala s dobovým areálem národopisného Polabského muzea. Hlavním hostem festivalu se stal soubor Muzika Florea, který speciálně pro Lysou nad Labem vytvořil zcela novou dramaturgii s názvem Jak by to asi vypadalo, kdyby František Antonín Špork pořádal koncert složený z horkých novinek své doby. Šestou a předposlední zastávkou festivalového dění se stala nádherná funkcionalistická čelákovická vila Volman, která účastníky vřele přivítala na koncertu v podání dua Anna Paulová a Lukáš Somr, kteří si pro nadšené publikum připravili večer filmových melodií. Zde, v kulisách této nádherně zrekonstruované stavby, se nám podařilo i krátce pohovořit s ředitelem festivalu Lukášem Somrem. Milí přátelé, dámy a pánové, za námi je šestý koncert festivalu Lysá klasika a pro nás nesmírná čest, protože jsme navštívili unikátní vilu Volman v Čelákovicích. Na vyprodaném koncertu jsme hráli s Annou Paulovou filmové melodie. Byl to pro nás velký zážitek a máme radost, že jsme tím vlastně odbrzdili kulturní sezonu v tomto architektonickém skvostu. Letošní ročník byl velmi vydatný a vám chci z celého srdce poděkovat za krásnou návštěvnost na všech koncertech. Navštívili jsme například Přerovský skanzen, byli jsme na naší stálé scéně kostelu narození svatého Jana Křtitele. Krásný koncert jsme absolvovali v evangelickém kostele a myslím, že nikdo nezapomene na krásný koncert v kulturním domě Milovice, spojený s unikátním příběhem Lyských houslí. My už teď chystáme příští ročník, ještě nás čeká závěrečný koncert, ale dovolte mi vás opět pozvat na příští rok na festival Lysá klasika. Chystáme jedno velké překvapení, takže doufám, že se opět potkáme. Mám velkou radost, že se tato událost možná opravdu stane lyskou tradicí. Vila Volman má nesmírně zajímavou historii, protože vlastně po dlouhá léta byla opuštěná, byla vybydlená a díky nadšení a velkému entuziasmu několika málo lidí se vlastně podařilo tuhle unikátní architektonickou lahůdku doslova vydupat ze země. A mám velkou radost, že jsme vlastně první festival a první akce, která zde po tolika letech může vystoupit. Ta vila je nádherná jednak v tom, že umožňuje uspořádat veliký koncert, skoro až pro 80-90 lidí, ale je zde mnoho krásných zákoutí, jsou tu nádherné terasy, kde například v létě to přímo vybízí k tomu udělat nějaký podvečerní krásný event, tak doufám, že tu nejsme naposled.
Závěrečný happening v podobě 60členného chlapeckého sboru Pueri Guarentes byl hlavně poděkováním všem věrným abonentům. Zároveň byl tento koncert i beneficí pro záchranu Varhan v Lysé nad Labem a dlužno dodat, že se na tomto koncertu vybralo prozatím rekordních 44 850 korun. Zeptali jsme se i na další plány pro další ročníky festivalu Lysá klasika a bylo nám řečeno, že jedním z hlavních cílů je objevovat další nové zajímavé destinace a přinášet do nich nadále špičkové koncerty na nejvyšší úrovni a nabízet tak posluchačům kompletní zážitek skvělé hudby spojený s krásným místem, případně i dobrým vínem či pohoštěním. Třetí ročník festivalu Lysá klasika v tomto ohledu udal jasný směr do budoucna. Nám nezbývá než dodat, že pořadatelům tohoto festivalu přejeme, aby se jim jejich plány naplnily a s vámi, našimi diváky, se těšíme u dalšího videa, například z oblasti kultury. Na viděnou.